Takže já předám slovo dárci. Dobrý den. My jsme si říkali, že určitě dort musí být, že musíte dostat něco sladkého. Já se teda obávám, že všichni asi neochutnáte, ale je to dort od Arte Café v oblastní galerii v Lázních a doufám, že vám všem bude chutnat. Máte tam spoustu domečků, protože ty vy potřebujete. Moc děkujeme a teď dáme slovo modní přehlídce, na to se těšíme všichni. Já za to nemůžu. Zabrzdí se, podrž talířek. Ano. Takže zakrojíme dort na počest 100 let Jedečková ústavu. A mám kousek. Kousek, dejte na tady. Držte. Drží. Drží se klepu v ruce. Spadla střecha. Já se klepu v ruce. Marky, drž mě. Teda my jsme šikovní a ještě Markéca, ne? Jasně. Když si to odvezou, nějaký žence se tady. Koleginkou. My jsme šikovný holky. No to se pište, že jo. Tak. Naše skupinka vždycky. Tak. Děkujeme partnerům, sponzorům. Předám dort na stůl a kdo bude mít chuť na sladké, tak si může tam postupně dojít. Kdo dřív přijde? Ten bude mít dort.